Dobrý den, jsem Adéla Párková, porodní asistentka a zdravím vás z porodnice Lékařů bez hranic v Hostu ve východním Afghánistánu. Desítky let válečných konfliktů způsobily, že mateřská a dětská úmrtnost Afghánistánu je jednou z nejvyšších na světě. Snažíme se to tady změnit. Zdejší porodnice z 56 lůžky má porodní sál, 2 operační sály pro akutní případy, 3 oddělení 6 nedělí, novorozenecké oddělení pro děti, které vyžadují speciální péči po porodu a dále máme poradnu pro plánování rodičovství, kterou poskytujeme ženám, které zde porodily. Minulý měsíc se zde narodilo 15,4 dětí, z toho 55 císařským řezem, z toho komplikací matky anebo dítěte. Pokud chcete pomáhat spolu s námi, navštivte stránky virtuální nemocnice Lékařů bez hranic a nakupte vybavení potřebné pro vedení bezpečných porodů. Jménem našich pacientek předem děkuji.